Sponzorem pořadu je HS Logic, prodej a servis výpočetní techniky v Přerovském Prioru. První útok Šťastný sedlá i Blinka, obraně Pala Faltinek, druhá lajna Sakajda, brančí Kolář, zároveň kryjí Vlček s Janotou, třetí pětka Ministr, Gojiš, Kundrátek, vzadu Kudělka, Osina a v záloze je také čtvrtá lajna Dietrich, Loupal, Brada a v beku Tomeček a Haloda. Trenéři Sedlák a Václavíček. Martine, já tady musím teď uvítat Martina Vojáčka, který sedí vedle mě a který už přijímá v rukou postavu našich dnešních hostů, takže Martine, pojďme na to. Hezky, pojďme na to prostě. Dnes v bílém nastoupí v tomto složení. První lajna Antončík, Belaj, Kušera, v obraně Veselý, Kořínek, druhá lajna Černý, Šebek, Jurík, a v obraně Nedbal, Gedlička, třetí lajna Jurej, Jurík, Luňák, Soufal, v obraně Malý a Knesl, a čtvrtá formace Duba, Vengrbec, Stejskal, v obraně Kulipa, Kolibár a Švaříček. Tuto sestavu dal dohromady Josef Málek se svými asistenty Petrem Zacharem a Jiřím Vykoukalem. Ještě než začne utkání, tak bychom mohli také představit sudí dnešního utkání. Hlavním sudím bude Šutara a na čarách budou pomáhat Moravec a Rožánek. Ano, my se sami neslyšíme vlastního slova, protože už tradičně bojovná atmosféra na obou stranách zimního stadionu slibuje možná pikátní souboj, snad nebude okořeněn nějakou tou nepříjemností podobě pyrotechniky nebo nějakých zásahů policie, ale věříme, že to, se to dnes bez toho to obejde a bude vidět jenom kvalitní souboj aktuálně prvního celku druhé ligy, tady Prostějova, který bude hrát po vašich vaší pravé straně v bílých dresech a předop ve tradiční modro-žluté kombinaci. A dnes to bude také premiéra pro Josefa Málka na střídačce Prostějova, který je to jako přerovský rodák a dlouholetý trenér, zažije možná po dlouhé době, nevím jestli poprvé v kariéře možná, jaké to je stát na druhé straně, tedy na té pravé střídačce, asi v životě stál vždycky jenom vlevo. Nicméně hraje dozahrata a můžeme jít na to. Vyhrál úvodní vazování a už zakládá útočnou akci pěkně ze zadu. Tak nakonec to bude zakázané úvodní. Tak rozhodčí zdá se pískali postavení mimo hru. Hra zůstává ve střední pásmu. Vyhrál Bully, ministr rozjíždí přes Kociana, ale pokud se nedostal. To je ta rozhrávka předová, ze které však nebylo nic pro jeho dnešní hosty. A první střela v rámku zápasu na svědomí číslo 7, Přerovský ministr. Ano, posila z hokejové Bory Olomouc, který si zahrál v loňském roce baráž o extraligu. Jmenuji nakonec Olomouc nezvládla a po sezóně přestoupil Milan ministr sem do Přerova. No, je to Borec, který dělal také extraligové zápasy, takže řekl mi možná nejzkušenější hráč celou momentálně. Společně s Martinem Vojskem. Prostějovští. Mohou teď
stopara až do útočného pásma. Stejskal, ale tam není nikdo. Petr Sakrajda může založit protiakci, ale ve střední pásmu zachytávají prostě ovští. Protože dobrá obrana domácích, která nepropustila až k Vojtkovi ani jednu celu. Naopak přidat nemá, nebo lepší čas připisuje třetí pokus o překonání Tociana. Končí až teď za ochranou řídí a někde vloží, probíhají hosty Českého Mel Areny. No a pokud budete mít záběr taky na tribuny, tak uvidíte, že dnes není tady, jak jsem říkal, polozaplněný stadion, ale je tady opravdu jenom pár posledních volných míst. Kudělka teď prověřil Tociana ranou někde od červené čáry a ten raději podržel toto, takže se Přerov posune do útočné třetiny. A pozor na velice jedovatou střelu, konečně někdo to byl, 55. Juraj Jurič. Levé křídlo třetí formace, se dělal musí bránit, protože... Střel nebyl foulován. Dvané na pozor a první obrovská šance a Vojtek zkušeně si pohlídal a teď ještě jedna třeba. A dorážka. No, myslím, no, že měl Martin Vojtek i trochu štěstí. Teď zažili ale horké chvíle, jak je domácí, protože... A mohu děkovat právě Martinu Vojtkovi. To je tam bylo v jednu chvíli přebílováno. To přebíleno, lépe řečeno. Šepek vyhrál body. Postavení mimo hru opět zastavuje. Rostovské snažení. No, my také budeme asi průběžně rozhodovat čas, protože jsme ho stále nezankomponovali do našeho vysílání. Takže nám musíte věřit, že právě probíhá čtvrtá minuta první třetiny. Stav tady stále pořád 0-0, ale vidíme celkem vyrovnané utkání. Prostě měl před malým okamžikem jednu obrovskou šanci. Přerov žádnou vyloženou neměl, avšak nástřelí vévodí 4-1. Ček posila toto už do útočného pásma. Rozběhá Brančík. Vidíš, forčekuje a nakonec se přerovští z... Na chvíli dostal jako to všel, ale sakra, do něj rychle přišel. Další zákrok Vojtka, tentokrát taková lahůdečka spíš do betonu, ale pozor, ještě dorážka. A ještě to nemá kotoč pod kontrolou. Další Prostějovský je sám, se napřehoval, ale stále ještě Prostějov operuje v útočné třetině. Další střela, ten je zblokovaná, no tak teď měli Přerovští beci docela pozvižení a opět. A Švaříček čaroval na modré čáře, no. Na ledě i na nohou udržel útočné pásmo a Prostějov tak opět může ohrozit Martina Vojtka.
Red Bulli pro Přerov. Goliš to nestihlo před brankářem Prostějovských a proto teď musí bojovat o puk ještě jednou. Pár čeká na spoluhráče, až dostřídají. Ale od začátku výborná atmosféra pokozek Neo Arény. Teď diváci sledují průběh další prostějovské liney, tentokrát je tam třetí pětka vedená Luňákem. Ale modro žlutí. Bylo to stálem. Chtěl jsem říct, že Forčekují a že asi vyrokovali velmi útočnou taktikou, ale to taková byla až moc útočená, protože si na dvě minuty půjde odsedět hned aktér první tři zápasu a to Vladík Blinka. Takže vidíme hned ve páté minutě zápasu první početní převahu. Takže na ledě Šebe, který vyhrál Bulia, ale Přerov se zavazuje. Krajda, to zastavím na hranici pravidel, ale nejlepší si to nevšiml. Teď už Kresl rozjíždí proti akci. Výborně obráně Přerov a on se musí zase začínat ze středního pásma. Že zběhá Šebek. A tam byl jenom ta dřív. Nicméně to hrození nevedlo a prostě vlastně pokračuje ve svém rozestavení přesilové hry. Vypozoraj to gol. Na trášku Vojtek nestačil. První zákrok lapil, avšak jeden hráč byl úplně volný a ten si pohodlnou dorážkou zajistil v čase 6.30 vedení pro svůj klub. A také v době, kdy byla přesilovka v polovině, takže prostě v Zlínce šla pouhá minuta, potřební převaze k tomu, aby využili tuto poskytnutou výhodu a dostávají se tak do vedení. My si tě počkáme na toho šťastného střelce, ale každopádně se dá říct, že dnes můžeme asi očekávat od Prostějova více gólu, jelikož v prvních dvou kolech nastřílili hned 11. V 6-3 první kole proti Porubě 5-0 ve středu proti Hronínu. Martin, jak to teda byl tím střelcem? Střelcem gólu byl David Šebek, ale teď rozhodčí vylučují na prostějovské straně. Za nedovolené bránění si ocení trest Švaříček. A první přesilovka také pro domácí. Tak jakoby chtěl rozhodčí od trochu odčinit ten svůj předchozí verdikt, když je to celému stadionu nelíbilo, samozřejmě vyloučení Blinky. Teď trochu mírnější zákrok a možnost také pro domácí. Ledě Blinka, Sedlák, Faltýnek, Pala a tím pátým do party bude. Šťastný. Patná rozdávka Sedláka a prostě tak střádá minut vteřinky.
Přerovští tam byli pozdě. Ale Přerovští hraje 5 na 3. Přerovští půjdou do 3, ano. Teď by Přerov asi měl odevzat kotouš co nejrychleji. Už se tak děje. To bude zakázané uvolnění. Je trošku zbrklý počin Faltinka, ale do ty vteřiny to asi bude stát, které budou mít k dobru předovší při té přesilovce 5 na 3. Budou hrát ještě minutu 14. A já se přiznám, že jsem ten zákrok neviděl, ale byla to zřejmě vysoká hůl, protože jeden předovský se tam bolestivou grimasou odpotáct se na trestnou lavici. A dokonce to možná bude osobák. Ano, vypadá to tak. Protože teď jsou na lavici hamby, na pravé straně hned trio Jestřábu. Tak dobrá šance teď pro Přerovské. Odpověď na tu úvodní trefu. Janota. Neskusí to. Možná teď a utíká mu kotouže do středního pásma. Především musí vyklidit třetinu. Utakuje Dietrich se Sakrajdou. A pravděpodobně s Brančíkem. Sakrajda nahazuje, ale tam není nikdo z Přerovských. A půl minutka té přesilovky. Zesílené přesilovky už je pryč. Usadí v útočné třetině. Vlček. Zkusí to teď. Váli mimo, Janota to ještě stíne v útočné třetině. Vlček. Janota. To byla střela ze stoje. Tam bylo přehuštěno a rozdělal ve čtyřech. Ještě 40 sekund bývá do konce trestu posledního brazilského hráče. A dobrý pohyb teď brazilské čtvrtice nakonec. Janota se dostal ke střele, ale Kociany velmi dobře viděl. Janota ještě udržel Přerov, protože pásmu, ale ne na dlouho. A Přerov střídá a do konce trestu veselého zbývá 20 sekund. Ale Přerov se nemůže usadit ani v útočné třetině. Na chvíli, ale opět prostě osvobozuje. Osina to teď zkusí po pravém křídle. Hledal tam ministra, ale ten nezpracoval tu přihrávku. No jenomže Veselý zpátky na ledě a Přerov se při té předlovce nezmohl z hola na nic. Ano, byly tam asi dvě střely na Kociana, ale ten velmi dobře viděl a ty je nemohli rozhodně ohrozit. Brankáře, který je jednou z mnoha posil Prostějova, do hanáckého klubu Zelva Praha, tedy z klubu KHL, kde plnil roli trojky. Ano, prostě ho velmi, velmi cíleně posiloval a ve velkém počtu. Tedy nejenom na postu trenéra, ale jak říkal, z brankáře a několik dalších hráčů. A taky na postu manažera. Také. A nutno říct, že to také neslo oboze, protože měl prostě v celku druhé ligy možná nejlepší přípravu. Počínal si ve svých připravácích, no, přátelských zápasech celku úspěšně. Z toho také zatím jenom tři inkasované góly ve dvou zápasech v dosavadním průběhu východní části druhé ligy. No a Přerov tady první kole vítězství s Frýdkem Jiskem 4-2. No a ve středu si neporadil na ledě opavského klubu s místním výběrem a ztratil toto utkání poměrně 0-3. Teď však musel Vojtek předvést hebitou lapačku, přes kterou taky dostal sekanec, což se pochopitelně nelíbí domácím obráncům. A už si to vyříkávají ve slovním souboji na modré čáře,
Každopádně teď se bude vazovat po pravé ruce, ve které Vojtek přijímá vyrážečku. No a přesně půlka první třetiny. Zatím jsme viděli jeden gol, který padl v přesilové hře hostujícího celku. Teďka čtvrtá lajna Prostějovských a proti ní stojí druhá pětka Zubru. Bude se opakovat v krátkém sledu, protože došlo asi k nějakému špatnému postavení hráčů. Tentokrát opět úspěšný Prostějov, který se usádlil teď v rohu. Dietrich osvobozuje Přerovské, ale ti se na puku neudrží moc dlouho, naopak už je tu zase další letka i z třábu. Teď 2-2 na druhé straně. No, jsou tam tři hráči předová, ale takhle útočí jenom jeden. Byl to Sakrajda. Teď pěkné prohození. Tohle je Venkrbec. A bude se vylučovat, bude teď strkat branky, ale... Tohle je gol, který neplatí a dokonce si za něj vyslouží jeden z prostějovských hráčů osobní trest. No. Takže tam prostějovští opět budou ve třech na trestné lavici. Jelikož Veselý stále odpikává svůj osobní 10-minutový trest. Osina, Hlinka a bylo v šanci. Stále jako to už ve hře. Ministr! A je to gol! Milan Ministr vyrovnává a využívá tak přesilovku. Tady byl Kocian, dá se říct bezmocný, protože ministr pálil zhruba za 2 metrů a první kol se to nedá chytat. Znamená k radosti domácího publika, 8 minut 45 sekund do konce první třetiny, Přerov vyrovnávána 1-1. Prostě už si tam nakonec nezorientovali v té skrumáži a ministr se tak ocitl mezi kruží úplně volný a namířil přesně pod víko. Kocián neměl nárok. Sedlák se šťastným teď míří do útočné třetiny. Šťastný. Jak je šťastný? Musí to. A to nebyla špatná rána od Modré. Kocián pouze vyrazil. Tady už je Sedlák. Ačkoliv teď neprobíhá žádná přesilová hra, tak prostě ho má na své trestné lavici hned dva hráče, kteří si odpikávají osobní trest. Budou tam až do konce první části hry. Tohle nebude, IC. Prostě ho může hrát, ale tam nikdo nebyl.
proto tady na druhé straně může Pavla. Brančík, a to je dobrá přidávka na Dietricha. Dietrich měřil dobře, ale Kotena na poslední chvilku zareagoval a možná maskou vytěsnil až do ochranné sítě. To znamená, že se bude hazovat po jeho lapačce. No ale tam znova Milan Ministr. Společně s Gojšem a Kundrátkem. Nebude to zakázané volní. A prostě musí hrát. Ano, ministr se dostal ke Kotouči. Těsně už uniklo. A další vyloučení signalizuje rozhodčí. No tak napřed ta bránka působí velice oživujícím způsobem, protože teď ještě více přitvrdila na agresivitě a na, no řekněme, té zdravé agresivitě a tom nátlaku do útočného pásma. A jestliže Přirok přidal na té zdravé agresivitě, tak prostě ho přidal na té nezdravé. Vlastně na té nemocné. Hráčům začal líbit na trestné lavici. Opět tam jsou ve třech. Švaříček, který už tam dokonce byl. No takže, to je vlastně letošní posila. Přišel z pražské Sparty, ale teď tedy dostal, nebo je to dokáže platný pouze tedy tím trestným způsobem. To se mi vyhodil a pak ještě jeden děl hráč, že musí přijít, protože zlomil hůl. Šťastný na Faltinka, dala, ale netrefil ideálně. Tady je Sedlák. Takže to už prohrál a prostě se osvobodí. Sedlák. Sedlák je projel jako mezi kužely na tréninku. Modrou čáru Prostějová. A už musí žít Faltýnek, na kterého mění přidávka zatomil před ruku. A komu přihrát Faltýnek teď šatý na brankou. Prostě určitě je rychle přistupují hráčů ke Kotouči, kteří nemají moc času. S tímhle si Kociál poradí bez problému. To ta prostějovská čtyřka zvládla dobře tuto pasádu Sabry. A Přerov proto posílá na led druhou formaci na Uli Brančík. S ním je tam Dietrich a Sakrajda. Na modré čáře Janota a Vlček. A Brančík vydal pro Sakrajdu. Janota. Sakrajda. Brančík. Konat. Janota, jak je vysoký, tak má trošku specifický způsob střely, ale zatím tady ani jedna se nevešel do brankoviště. Jo, dobře zapracoval Jurík. A prostě už to přečká. Hraje v plném počtu. A hned může 3-2. Taková padající list pro Vojtka. Sakrajda to neprovedl úplně nejlépe. Nemůže proto vystřídat.
střídá, tak teď. Asi ne. Brání střední pásmo. A 4 minuty zbývají do konce první třetiny. A Duba se dostal ke kotouči. Pozor, pozor, zabičku pro Vojtka, ale nebyl pozorný, když tak kdo hráč se ještě dral šebek. Přihrávku zpátky, ale ta byla přesná a sevření kotouče teď odpískal hlavní sudí. Sevření kotouče! Do konce první 20 minutovky bývá 3 minuty a 26 sekund. Stav tedy stále 1-1. Se bude opakovat, jelikož rozhodčí vykazuje Luňáka. Na jeho místo jde Coufal. Proti němu Sedlák. A Sedlák úspěšnější na Faltinka. Vladěnek prověřil Kociana. Velmi úctivé vzájemnosti. Urbaník jde od červené čáry. Ale vytěžil z toho pro svůj tým vazování v důležité třetině. Znamená, že 3 minuty 18 vteřin do konce první periody se na buli staví Sedlák. Opět letí Luňákovi. Brinka šťastně se nedostal k tomu kotouči a musí spěchat už zpátky. Coufal, který vezl kotou, že už utočné třetiny, ještě to prostě ovči stihnou. Střelu od modré měl na svědomí Nedbálek. Ale no, střela spíš takové nahození. Zdá se ale, že rozhodčí bude opět vylučovat a tentokrát půjde do 4 Přerov. A diváci ani neprotestují. Ano, a bude to opět desítka asi, protože... A nebude sportovní chování, jenom. Pozovkách pouhé 2 minuty za nesportovní chování. Já myslím, že rozhodčí signalizoval úder na hlavu. Každopádně no. Matěj Brinka, půjč po druhé na trestné lavici. No a skutečně to bude desítka, protože teď ještě za ním vedle něho i usedá Kundrátek. Úplně stejný přesupek proti pravidlům jako před zhruba 10 minutami Veselý za prosilskou stranu. Dávali prostě přednost. Avšak pořád ještě jsou držení kotouče v útočném pásmu. A může vytřídat. Tak hosta mají ještě minutku využití své početní převahy. Ale i tentokrát Přerov
No, chtěl jsem říct, má buď pod kontrolou, ale Vlček si nepočínal úplně rozumně po braném pásmu a proto teď prostě natáhuje odmotré čáry. Tam se nedostal k dorážce. Stejskal. A on si navyhazuje. Na modrou čáru a nahoru navíc tady už je Sakrajda, který aspoň nastřadal Pavel Kržinek. Čočky se osvobodí a tu přesilovku Prostějova už přečkají. Se slyší v rukových mikrofonech, že právě začala poslední minuta první 20 minutovky. Já vám prozradím, že žádné rychlé mikrofony nemáme. Takže jste to slyšeli možná z našich mikrofonů, co máme přímo před nosy. Ale slouží jako i ruchové mikrofony. Dá se říct, ano. Teď byli ve střední pásmu před zraky Dua před zraky trenéru. A Duba úspěšnější? No, bylo to před zraky Dua trenéru, ale taky Duby, který si vybojoval face-off, ale teď na druhé straně 2-2. To stále ještě. No, to bylo hodně tvrdé. Duba. Stejskala Venkrbec, ale nedostal se k tomu kotouči. 15 vteřin do konce třetiny a teď 10, asi se toho nedostane. Možná ještě by mohl zkusit založit útočnou akci, ale už to asi předovští dohrají. Je to tak. Tak už žádná střela. Po první siréně máme stav 1-1, tedy nerozhodně. Původně bránku si připsal Prostějov, šťastným střelcem byl David Šebek a za malou chvíli srovnal taktéž v přesilové hře a Přerovský Milan Ministr, tady asi nejzárnější posila domácího celku. Teď tedy zhruba na 13 minutek si dejte pohov, můžete se podívat na některá videa, která jsme umístili v poslední době na náš web, na kterém také sledujete dnešní utkání. Budeme také rádi, když nás budete následovat na našem facebookovém profilu. Znamená, na chvíli jsme zpět a budeme se těšit na pokračování zápasu Přerov Prostějov druhá liga. Vítejte zpátky ve druhé třetině zápasu třetího kola druhé ligy skupiny Východ, hanácké derby tradičních soupeřů. Domácí Mělo Přerov, tedy oficiálně hráče z Obro Přerov proti LHK Jestřávu Prostějov. Tentokrát je Přerov na pravé straně hrající modro-žluté kombinaci a bílo-červení jsou už také podle zvyku prostějovští Jestřáby. Stav 1-1, oba góly padly v přesilové hry, od přesilových her. Teď tady budou přerované útočit nalevo z vašeho pohledu. V brance se nic nezměnilo, co v té přerovské stojí Matador bez Matadory, Martin Vojtek. No a na druhé straně Mladík. Posila prostě vzal pražského lva, Ondřej Kocian.
A prostě stačí už teď konečně vyklidit tu trestnou lavici. Z osobního trestu se vrátil poslední hráč. Takže teď už tam zbyl jenom na středovské straně Matěj Blinka, který si odpikává také osobní trest. Dobrá rána po vazování, kterou měl na svědomí Gojiš. A je to 1-2. Tak teď z ničeho nic. Kdyby to bylo možné, tak si pustil opakovačku, protože ta střela šla snad půl ledu úplně. Jená po zemi. Vojtek asi moc neviděl. Předovští obránci tam po sobě koukali. Jako opaření a tak si budou teď připadat asi. Hráči Předova, protože z ničeho nic, najednou je tu opět vedoucí gól Prostějova. Po minutě a půl ve druhé třetině. Rožek hřiště, nebo Lebrežo tribun, které má vyhrazeno prostějovský fan klub a tak to je velmi slušná návštěva. Myslím si, že ten na termínu hracího dne v pátek by to soboty asi prospěla, protože přece jenom většina lidí pátek večer nebo podvečer nemá takové plány jako třeba víkendu. Proto bych si dnes trochu tvrdit, že by to mohlo být nějaký 2500 diváků, možná za Lukáše Martina. To tu asi bude 2500, možná trošku víc. Teď tam bude nějaké choreo zřejmě na Předovského kotle. Ale pojďme se věnovat hře. Prostě se to dlouho. Tady už Brančík, klička mu nevyšla a tohle bude offside. Vlček převzal ten kotouč jednoznačně za modrou čárou. Ale určitě zastavil hru. Třetí lajny. Jak teď ta Prostějovka vedená Huňákem, tak Předovská s Gojšem. A je to to! Tím, kdo teda na hlavu byl. Byl to opět ministr, ale s ním tam byl ještě Jiří Gojš. Těžko říct, který, kdo z nich byl ten poslední, kdo doklepl kotouč do branky. Ale si myslím, že nejistě oslovovat právě sedmička byla ministra. Znamená, bych si typl, že i ten bude bylo kluku vyhlášen jako celé branky. Ministr, který se tak připisuje druhý zásah dnešním utkání a srovnává opět tam utkání, tentokrát na 2-2. Čas tedy 3:12 v druhé části hry. Sedlá. Osina za brankou, nebyl faulován, ačkoliv by se do nás přáli. Černý,
vrátil Fantýlek. A pozor na to, ale prostě ještě nezpracovali. Kotouč a na druhé straně už Šťastný. A Hudka pro Kociána. Ale musel podržet Kotouč a Přerov tak zůstane v útočném pásmu. V době, kdy nám uplynuli necelé 4 minutky druhé třetiny. Franček vyhrál Bully Dietrich. Má prostor, ten nahazuje. Pozor na ten Kotouč, který tam poskakoval brankovišti, ale Martin Vojtech to tenkrát pohlídal. Vyhrál na hlazování, ale teď se jako to už nedostal. Udělka rozehrává. A Brančík jenom protečoval dále. Nějak dal dohromady, tohle nebude zakázané uvolnění, takže Gojš může poročekovat společně se Zakrajdou a Gojš se nakonec dostal ke Kotouči, teď Zakrajda. Tady už Jedlička. Skáče mu tam Jurík, Luňák a Soufal. Tak je taková kouskovaná část hry. Minimum šancí a maximum předušování. Vazování zpátky před Kociánem. Nějak po několikrát nevykázám z Bully. Jeho náhradník však přesto vyhrál. To herní činnost, a že přinově teď u Kotouče. Tak se prodíval Kondrátek celé backendovou zástrčku, ale neměl potřebně Šťastnou k tomu, aby vypnal Kociána. Zakrát na Bully společně s Dietrichem. Kolářem znamená druhá pětka Zubru v akci. V době, kdy nám odtikává 6. minuta druhé třetiny. Brančík se musí ohánět. Teď proti dvojici Prostějovských, ale nakonec to zvládl. A Přerov teď může vyrazit dopředu Vlček.
To je celá radost, jak je byla, ale samozřejmě ta nebezpečnost a umístění už trochu pokulhávali, znamená, složeno, potrženo, opět vůli popravit si Kociana. A na ladě také znova Milan Ministr, podle ještě svými parťáky Gojšem a Kundrátkem. Když tam byl faulován. A Kudělka má prostor. Takhle to dvě sítí. Ano, rozhodčí uznává. Asi 58. teč. A 40. přihrávka. Dorážka, teda pardon. Nic to však nemění na tom, že se změní číslo na straně domácích, které značí počet gólů. Čas 6.58. Druhé třetiny. Předlo bere a prostě ven 3-2. A my se raději počkáme zase na toho střelce. Já mám pocit, že tam někdo tu Jelkovou ránu ještě asi dorážděl. Za Kocianová záda. Každopádně opět u toho bylo to komando Milana Ministra. Takže hráčem, který si připíše další bod do svého kanadského bodování a do kolonky gólu, to nakonec stane Jiří Gojš. No a konečně jiný střelec předovaný Milan Ministr. Ovšem, ten to měl samozřejmě prsty tentokrát, znamená zatím nejúspěšnější lajna domácích zuborů. Dnes na svědomí všechny tři góly. Byl to Stejskal, který si teď trošku vyposlouchává ty připomínky domácích obránců. Že mi to bude také nějakou připomínkou hlavního sudího, kterému to taky pochopitelně moc nelíbilo. Vojtka a stejně tak jako Vlček ohrozil jednoho z čárových sudí. No, nakonec se to obešla pouze s úsměvy na obou tvářích. Dvou aktérů, tedy Vlčka i čárového sudího Moravce. Zakrajda se dostane ke kotouči. Netrvalo to dlouho a navíc se mi zdálo, že Petr Sakrajda zřejmě fauloval. Podrazil tam jednoho z prostějovských útočníků a nabízí tak hostujícímu celku možnost početní výhody. No a jestli to bude hrát na té levé straně, tak se možná všimnete, ale teď to máte v záběru. Zajímavé choreo prostějovských fanoušku, tady konečně něco jiného než pyrotechnika a dělání nepořádku.
dnes naprosto vzorné chování, které předvádí. A především půjdou do tří. Mělo by to tak být, protože Jiří Gojš si pošel až moc vehementně při tom vyhození. No, myslím si, že nakonec ne, že jsi tam... I když těžko říct, jestli by ten Kotouš přeletěl přes to plexi za prostějovskou střídačkou, jelikož Gojš trefil jednoho z stojících hráčů. A to teď asi sudí projednávají. A nakonec se to obejde bez trestu, tak i trošku štěstí teď měl. Tam se přepsal Švahlíšek zákrok na své vlastní střídačce. Čaptovské oslabení stále trvá a teď se prostě v konečně usídlil v útočné sedině, ale na konci jeho pokusu zdál pozorný Martin Vojtek. A Martin Vojtek letos konečně také s helmou ve barvách svého týmu, protože doposud nastupoval s červenou maskou, kterou měli Těstřince. Teď už tady ve sladěné kombinaci. A zatím se zepředu osvobozuje, tak domácí fanoušci asi doufají, že tady zůstane ještě nejeden rok. Na druhou stranu trošku přece jenom v tom minulém playoff byl kritizován za některé výkony. Dnes ale zatím se žádné větší chyby nedopustil a svůj tým drží. Ještě půl minutka zbývá do konce oslabení Mea. Jurik nahazuje, ale tady je Faltinek a navíc se spěchá Dietrich za tím Kotoučem a... Dietrich, ale bude mi těžké, aby... Byl z úhlu a nakonec šel najisto a podržel Kotouč. Tak třeba v pěti. V době, kdy máme za sebou polovinu dnešního utkání, tedy pokud se bavíme o těch třech třetinách, samozřejmě tomu může přibýt. Je to pětiminutové prodloužení, ale k tomu je ještě daleko. Kvůli ve střední třetině ministr na Gojše, ale předovští se neudrží na puku moc dlouho. Naopak, teď musí spěchat zpátky Osina. A teď Milan ministr, jak to vyřeší? Tak takové máčko teď. No, šel si pro faul, ale myslím si, že to... Nedošel, protože sám spadl, nebo Milan nějaký kontakt tam byl, ale rozhodně je klasifikován jako dvouminutový trest. Šťastný teď. Snaží něco vymyslet na levém křídle. A nakonec se dostal sám před brankáře Kociana. To nebyla špatná šance, na které se sám dostal. Ale nedokázal ten backhand dostatečně zvednout. Tohle už ale trest asi bude, i když... No... Opět podána Čáraměl s Hladkým. Puch letěl do hladiště, ale byl tečován podle
tak takhle nebyl. Bylo to 2 minuty. Tím potrestaným bude... Nejspíše Kudělka. Který se moc nezahrál za tím dnešním utkání, nastupuje sporadicky ve čtvrté léně. Teď tedy připravil pro svůj tým oslabení, který zatím úspěšně brání seniorský tým. A vzývala práva bránka. A tohle bude za 2 minuty. Situace se ještě komplikuje domácím hráčům. Ten odražený Kotouš, který tam byl volný před Vojtkem, se snažili předovště odpravit ven, ale bylo to i s pomocí faulu. A je to minuta a půl. To je zesílené přesilovky pro Prostějov. Možná... Tím provinilcem bude Zdeněk Sedlák. No a přijel se bude bránit Brančíkem, Udělkou a Vlčkem v zimě. Prostě ho tam má Luňáka, Coufala, Juríka a Nedbálka. Jedna sekera, druhá sekera. Tohle bude hodně nebezpečné. Nedbálek. Luňák. Ale to bude tak pořádně nevidět, ale propustil puk. Ale na mantel. No a Luňák měl 100% šanci. To byla 102% možná, protože puk prošel brankovištěm. Nedbálek, ale dobře teď, dobře Vlček a výborně vyhazuje. Předno vystřídá. Na ledě je Pala Sakrajda. A Kudělka tam zůstal. A znovu Kudělka výborně. Vyhodí. Vyhazuje. Ještě půl minuty. Hry ve třech. Pro domácí tým. Teď útok vedený po pravém křídle. Který vede Černý. Knesl, ale nemohl vypálit. Třeba ve čtyřech a... Stále se brání Černý. Další 105% šance možná, protože... Tentokrát tam byl Kresl. Úplně sám. A třeba 5. A další šance. Tak tohle toho... 3 po sobě jdou si tutovky, no aby to prostě nemrzelo, ale ještě samozřejmě je spoustu času do konce. Kudělka vyhodil až na Brančíka. A tentokrát se bude vylučovat na prostějovské straně. Je poměrně úzkostlivý dnes. Dávají příležitost oběma týmům zahrát si velký čas v přesilovce. A také oslabení samozřejmě. A však je dobře podle mého názoru, že ten metr drží tak zkrátka, protože nejednou se stalo, že tento derby
postihli hodně vylučování, hodně až bitek, takže zřejmě dnes domluvený trend už uprohované. Ty zatím zvládají svou roli. Teď volí před Kociánem, které prostě určitě vyhráli a zatím vévodí v této herní činnosti. Šťastný. Ale Sedlákovi na paty, ten nakonec aspoň nahodil, do útočné třetí tam spěchá Blinka. Ale nestihl to. Tak opět pala. Sedlákovi kotou žutíka. Včera, který šetří minutu, která ještě zbývá, minuta a půl. Dokonce trestu. A tohle zavánilo faulem, je to tak? Takže další vyloučení a opět si půjde odsadit trest jeden z prostějovských střábů. Ale jsou to jasné fauly, Martě, tam není se debatovat. Před zraky hlavního sudího. Tomu nemohl prostějovský hráč uniknout. No a potrestaným hráčem, který si sedne za katr, bude Venkrbec, který potomek slavného otce, který mimochodem sedí kousek vedle nás, nebo stojí. A je to také přidavský rodák. No, minuta a čtvrt bude muset stačit přidavským. Tedy všechno prohráli své vůli a začínají teď s palou od vlastní branky. Brančík. Tam Bitrich, Sakrajda, Brančík. Pala a Ano. Pala to zkusí. On byl připravený sakra na dorážku, ale o pár centimetrů minul. Prostě ho posílá do hry čerce, sedí tam Luňák, malý. A ještě půl minuty bude. Kolibár tam zůstal zatím, ten nevystřídal. Hlásí se o střídání, ale musí zpátky do obrané třetiny, tady je Nitry. Pala, ale prostě všichni tu střelu od modré pokrývají, chtělo by to dostat kotouč někam níž, tak jak to třeba vtíčí, ale ty přidávky nejsou dostatečně přesné a rychlé. A tak ta přesilovka 5 na 3 trošku vyšuměla, ještě 35 vteřin přesilovky 5 na 4, kterou zahajuje Sakrajda. Ale už především střídají na ledě Kudělka a Osina. V obraně útoku Gojš, ministr. A Haloda, pokud pečován, takže se nebude pískat racing. Osina musel spěchat, protože tam doráží velice nepříjemně Černý. No a udělal to velmi dobře, protože prostě ho už se ubrání a je v plném počtu. Gojš. Tři minutky zbývají do konce druhé třetiny. Ministr. Tohle nebyl faul. Gojš. Ale tady utekl kotouč Osinovi a ten musí se hodně rychle vracet, nakonec to stihl. A ještě si dovolil kličku na modré čáře.
ven. Zadunělo za Vojtkovou brankou. Plexi divně prasklo, ale nakonec tedy hra přerušena. Tak oba týmy dostali přibližně stejný čas hry 5-3 v té druhé třetině a pokud bychom mohli zrovnat, tak asi prostě jednoznačně předčil těch herních kombinací Kučerovské, ale zatím trápí, nestrápí ta efektivita a i díky tomu Přerov stále vede. Kvůli Duba proti Sedlákovi, úspěšnější Duba. Tohle zaváněl offsidem. Až tady jsem to cítil nahoře, na tribuně, ale rozhoduje si je píšalka čárového sudího. Blinka na šťastného a teď jdou do tandemu. Toto už na Blinku, nakonec končí v náruči Kociana. Tam mu chyběl tak metr Blinkovi. No, ta přirovka byla asi víc dopředu, než Blinka potřeboval. Teď Vojtek. Teď opět závar a posledná bránka, no. Přerovský hráč tam spadl k té levé tyči. Já myslím, že asi nespadl sám, ale i přesto však přesto všechno Vojtek měl bezpečně pod svou kontrolou. A Přerovský Duba vysloužil nechválné orály domácího publika. Minuta a půl do konce druhé třetiny. Přerov stále vede 3-2. Ale jdu to říct, že prostě ho má teď trošku více ze hry. Jak už jsem Martin říkal, tak měl i více šancí v té přesilovce a proto by se nedivil, kdyby v blízké době se hra nejen skóre vyrovnala. A pokud bude nastavené tempo dodržována dokonce, možná nás čeká ještě zajímavý závěr zápasu. Prostě tam ještě vysvětloval něco s hlavním sudím ohledně té předcházející situace. Ale vylučovat se nebude. A hra tak pokračuje 5-5. Sakrajda. Nebyl faulován. A tady už Luňák. Ale ta klička mu vůbec nevyšla. Nabil šanci Dietrichovi a ten prověřil Kociana. Udělka s ním také Šebek.
stalo poku. Prostě má ještě dost času na to, aby ohrozil branku Martina Vojtka. Zbývá 20 sekund dokonce od letečenou druhé sirény. Prostě dobře drží prostějovského mantinelu a mohou to teď ještě zkusit. Dobře se rozhodli dva prostějovští hráči. Haloda. A tady ještě na poslední ještě akce druhé třetiny. Když to ještě vyjde, pozor na to. No, a dobře. Ale to byl fotbalový zkus, který tam předvedl Haloda. A byl úspěšný. A po druhé třetině tady svítí na tabuli skóre stav 3-2 pro domácí tým. My se opět asi na 12 minut mlčíme. A potom se přihlásíme s třetí 20 minutovkou. Do té doby na viděnou naslyšenou. Zpět z Přelovské majavareny, kde nás opět trošku zradila technika. Sekl se nám tady počítač, snad už by to mělo být všechno v pořádku. Během těch asi dvou minut, co jsme byli mimo, se nic až tak velkého nestalo. Počkejme, jak skončila útočná akce. Udělka se pokoušel backendem překonat Kociana. Ještě Sakrajda, tam se zabraňoval si děl, ale nebyl to z té vnitřní strany. No a probíhají poslední dvě minuty, poslední třetiny. Která zatím, jak to vypadá, nebude to poslední část hry. Stále platí stav 3-3 a tohle bude vyloučení. No. Budou to dvě minuty pro Sedláka, ale tady... No, nakonec i pro Kudělku, ale... Tady byl rozdíl opravdu přísný, tohle se nemuselo pískat. Na všechny pády. Ale přesunová hra pro hosty z Prostějova, kteří tak mohou... přímo před koncem zápasu. Rozhodnout o svém vítězství. To by však museli vstřelit branku. Ve zbývající minutě a 39 vteřinách. Sklenář raději přikrývá pokotouč. Tak tady bude prodloužení, tak se prodloužení. Je znovu kvůli. Skrumáš kruhu vlevo nahoře od vás. Teď se Brančík osvobodí. To minuta 17 sekund. Konce třetí třetiny. Prostě začíná opět od svého pásma. Nejkrvec. Ale domácí opět pozorní v obranné činnosti. Kolibár za brankou. Mada Černého za sebou. Ještě 40 vteřin zbývá do konce třetí třetiny. A i pokud to Přelov přečká, tak se ten trest samozřejmě přelije do prodloužení. Ale k tomu ještě zbývá necelá půl minutka. Luňák teď vyvezl to už do útočné třetiny, prostě ještě může ohrozit. Současné skóre. No, tady se podívej. Všichni fanoušci už napětí očekávají prodloužení, které je na spadnutí 19 sekund. Nás dělí od
tohoto přídavku. Střely od modré čáry, to je nahození, které prostě ovčí umí dorážet přímo před golmanem. Teď sklenář opět raději přikrývá a jsou to dvě vteřiny. A ještě vám dlužíme jméno toho přírodského brankáře, který nastoupil za Vojtka. A věřte, že to je Jakub Sklenář. Vojtěch. Pan Vojtěch Sklenář. Já jsem to říkal divákům. Tak předobu už to zvládne, ty dvě sekundy. A tak po třetí třetině nám svítí na tabuli skoro dvě trojky. A budeme pokračovat prodloužením. No, máme tu další pravidelnou dávku dýmu z prostějovského kotle. No a my si chvilku počkáme a za malý okamžik, který začne prodloužení, bude to minuta a půl, znamená, že ani nemusíte nikam chodit. Možná tak, pokud potřebujete. Na záchod. Ano. Pokud si užíváte večeře, no už trošku pozdější, tak věřte, že my máme taky hlad, takže vám to přejeme a přejeme dobrou chuť. Každopádně myslím si, že dobrý předkrm před nějakým tím pátečním vyražením si někam do společnosti. A my jako předová série musíme věřit, že větší radost a větší chuť do paření budou mít domácí fanoušci. Prodloužení bude samozřejmě probíhat po dobu 5 minut, pokud to nikdo nevstřelí gól. No a ještě dodatek jsou možné i samostatné nájezdy. No a nebyl by to první přenos, ve kterém jste mohli sledovat tuto disciplínu. A hlavní sudí šutera už si zvolává obě štveřice. No, prostějovskou štveřici a přerovské trio. Dá se říct, máš pravdu, ještě 21 vteřin bude na trestné lavici Přerovský Kudělka. A tak půjdou bránit Faltýnek, Pala a Brančík. Který vybojoval Buny. Prostě on má teď hodně prostoru na ledě, ale bude to dát pouze 15 vteřin. Přesilovka. A prostě ovky se nedokázali užít v útočné třetině. Kudělka už spěchá zpátky na led. A Přerov ve čtyřech. Valtinek jenom nahodí a jde střídat a budu přes své spoluhráče k větší aktivitě. Udělka na osinu.
Ferrari neudržel v opačce, ale naštěstí v blízkosti nebyl nikdo dotírající Subaru a proto se po icingu uslítí Jezdávu bude hodnout zpátky tu brankou. Když si nedávno brankáře pražské holová. Šebek nakonec přetlačil ministra. A tady ještě Kořínek, který ale vyhodil na zakázané uvolnění. Ještě 3,5 minuty do konce prodloužení. Faltinka, to může zkusit tečovaná rána, ale končí mimo. Šebek a tady je Černý, má prostor na levém křídle, může prověřit teď sklenáře a teď si poradil. A 10 vteřin do konce, takže můžeme říct zápasu. Blinka. Spadl sám. Potřebuje se ale podklouzat nezaviněně. Tohle bude offside. No a těsto vyříkává s hladním sudím, ale myslím si, že to šlo vidět i od nás z tribuny, že asi zakopl. Venkerbes proti Brančíkovi, Venkerbes úspěšnější na buli, ale střela do ochranné sítě. A buli se bude opakovat na stejném místě, jako se odehrálo nyní. Tentokrát se proti Brančíkovi staví Venkerbec. A zvládá to. Tak je námi přesně polovina prodloužení. Zatím bez větší šanci ani na jedné straně. Dečak pozor za brankou je. Jeden z prostředí a po zemi ukončí utkání. Nakonec je to s 18. Stejskal, který rozhodl o tom, že bod navíc butuje do západního dvojice hanáckých měst, tady do Prostějova. No, teď ještě taková nepříjemnost nakonec, kdy doletěla petarda až na let. Ale to řekl bych, že možná rozhodla ta nerozchytanost sklenáře. I to je možné. Takže nakonec se ani ten nájezd nekonali. Akorát se to obešlo bez tohoto prodloužení. Takže Prostějov nadále ve druhé lize neporažen. Dává Prostějov druhá porážka v řadě. Ale asi velký rozdíl proti té prohře v Opavě dnes. Určitě to nebyl špatný výkon, ale řekl bych, že o ten kousíček byl asi Prostějov lepší. Asi zasloužil, měl více šancí, měl více ze hry. A
ale rozhodně ten rozdíl nebyl takový, jak možná někteří říkají před zápasem. Ano, a myslím si, že letos bude hodně kouzel, bude určitě favoritem na vítězství druhé lize. Nicméně jsme dnes viděli velice pěkné utkání, bohaté na šance. A tím bych se asi rozloučil vlastně fanoušky, diváky. Zase utkání budete moci zhlédnout už zítra na našich stránkách, na Facebooku i webu, stejně jako rozhovory s každým jedním aktérem z každého týmu. Paní Martina, děkuju za komentář. Já děkuju všem divákům za pozornost, kterou věnovali dnešnímu přenosu. A budeme se těšit nejspíš za měsíc. Naslyšenou. Uvidíme, jestli to se něco odhraje dřív, ale zatím tady na viděnou naslyšenou. Naslyšenou.